Komunitní osvětové společenství je zainteresováno do několika projektů. Jedním z nich je i lavička Václava Havla, která by měla stát zanedlouho vedle Špalíčku. Více informací už místopředsedkyně Komunitního osvětového společenství Lucie Poláková. Tak myšlenka na lavičku Václava Havla vznikla vlastně už docela dávno, aby jsme dlouho sbírali odvahu k tomu, jestli jako učinit konkrétní kroky k tomu, aby tady skutečně stála. Ale náš zapsaný spolek Komunitní osvětové společenství každoročně v prosinci pořádá takové vzpomínkové setkání na pana prezidenta, které se jmenuje Procházka pro Václava Havla. A vlastně od roku 2012 každý rok pořádáme nějaký kulturně společenský večer k téhle příležitosti a scházejí se tam vlastně jako příznivci z Chebu a z okolí. Mně se záměr moc líbí, hlavně se mi líbí, že ti, kteří ho chtějí realizovat, tak nepřišli s nataženou rukou na radnici, aby jim radnice dala peníze. Jediné, co vlastně chtějí po radnici, je poskytnutí prostoru. Peníze si seženou sami, takže je to vlastně občanská iniciativa. Já jim moc fandím, aby se jim to povedlo. No teď už je to jako ve fázi velké radosti, protože jsme zahájili veřejnou sbírku, kdy já jsem v březnu 2019 oslovila místního starostu a místostarostu Chebu a přišla jsem s takzvaně sci-fi nápadem, pojďme zrealizovat lavičku Václava Havla v Chebu. A vůbec jsem nedoufala, že by to mělo nějakou pozitivní odezvu, ale říkala jsem si, líná huba hola neštěstí, tak pánové tomu oba byli nakloněni, i pan starosta Jalovec, i pan místostarosta Jiří Černý. Takže jsme jako sdružení, které má otevřený transparentní účet, vyhlásili veřejnou sbírku a od té doby začali lidé posílat peníze. Pokud vše dobře dopadne, upomínka na Václava Havla ve formě lavičky anebo pohodlného koutku bude stát už 5. října, a to symbolicky na Havlovy narozeniny. Já jsem v době sametové revoluce byla v prvním ročníku střední školy, takže Václav Havel je pro mě opravdu taková jako velká osobnost, velká inspirace. Nevím, jestli použít slovo ikona, ale je to někdo, ke komu prostě já se celý život nějak jako vztahuji postojově, hodnotově, takže pro mě to je jako hrozně významná věc.